gajčí? Hej, kdo z vás ví, kdo je gajčí? Tak kdo z vás ví, kdo je gajčí? Kdo z vás ví, kdo je gajčí? Jsem tady zase jako Velikonoce. Po letech práce konečně začínám sklízet ovoce. Každá vaše podpora je pro mě motivace. Jak dostat se z mojí zamotaný situace. Přitahuji všechno kolem jako gravitace. Vidím ruce vznášející jako levitace.